Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates u novinek ze světa Bitcoinu. A dneska se podíváme na úplně novou službu od Coinbase, která začíná nabízet půjčky v dolaru oproti zástavě v Bitcoinu. Podíváme se taky na další grafiku od Anila, ta z minulého videa se vám velmi líbila, takže se podíváme na další obrázek, který v jednoduchosti vysvětluje Bitcoin a věci kolem něj. Projdeme si samozřejmě taky další novinky. No a začneme grafem. Včera jsme se sice dostali nad 63 tisíc a nakonec i nad 64 tisíc dolarů, ale nic výrazného to neznamenalo. Jsme zpátky na 62. A jak jsem říkal, já tady můžu rovnou už vyznačit ty úrovně a dokud se budeme pohybovat mezi těmito úrovněmi, to znamená mezi nějakými 58 tisíci a potom právě zhruba 65 tisíci, tak v podstatě k grafu nemám co říct, protože v tu chvíli se nic nového neděje a jsme tady v té fázi konsolidace. Takže tady máme nějaký support 58 tisíc, no a potom historické all-time high zera nějakých 65 tisíc. Do té doby graf není nijak zajímavý. My se ale můžeme posunout na další grafiku od Anila. Pod minulé video jste mi psali, že se vám hodně líbila ta grafika ohledně toho, proč Bitcoin by měl být jenom jedny peníze, takže pokračujeme dalšími grafikami. Tentokrát tady máme jenom jeden takovýto plagát, který vysvětluje různé varianty inflace, protože inflace nemusí být jenom klasické zvýšení cen, tak jak jsme zvyklí. Když se tady na to podíváme, tak máme tady první variantu že se vlastně sníží kvalita nějakých věcí. To znamená, to snížení kvality může být buď, že to bude méně kaká v té čokoládě a bude tam více nějakých náhražek, nebo to může být u klasického přístroje, že vydrží méně času, protože nějaké kovové součástky nahradíte plastem, nebo něco podobného. To znamená, vy přímo nezvýšíte cenu toho výrobku, ale vlastně ho tak trošku ošidíte a tím ušetříte peníze, to je v podstatě taková skrytá inflace. Druhý typ je takzvaně shrinkflation, nevím, jak bychom to přeložili do češtiny, ale v podstatě to znamená inflace pomocí zmenšování. To zase znamená, vy sice nesnížíte kvalitu, ale snížíte kvantitu. Takže místo toho, abyste měli za 50 korun velký hamburger, bude ten hamburger menší. Třeba u bonbonů, ty bývaly 100 gramové, teď jsou 80 gramové sáčky, to stejné třeba u tabulek čokolád. Tady tyhle ty dvě věci symbolizují schované zvýšené náklady, kdy vy to přímo neuvidíte na nějaké účtence nebo výpisu. Ty věci budou stát stejně, ale ve výsledku je tam taková schovaná inflace, protože buď za ty peníze nedostanete stejnou kvalitu a nebo nedostanete stejnou kvantitu. A tohleto se právě pomocí klasické inflace a spotřebního koše těžko měří. Snížení kvantity, to znamená kolik gramů to má, to se ještě jakž tak měřit dá, ale snížení té kvality, jestli by měla stát stejně čokoláda, která historicky měla 50% kaká a teď nově má 30% kaká, nebo jestli by se to mělo nějakým, těžko říct jakým, způsobem zavést do toho spotřebního koše a nějak promítnout do té inflace, to se úplně nedá jednoduše říct. No a potom ten poslední způsob inflace, tak to je klasicky zvýšení cen. Prostě to, co stálo 100 korun, teďka bude stát 110 korun. Takže tohle jsou v podstatě způsoby, když se podíváte na druhou stranu té barikády, když vy nejste ti spotřebitelé, ale vy jste ti výrobci. Co můžete udělat s tím, když vám rostou náklady, když všechno máte dražší a vy vlastně potřebujete dostat více peněz za to, co prodáváte? Můžete jednoduše zvýšit cenu, což vám ale může odradit zákazníky, protože to najednou stojí víc nebo to můžete zmenšit, což když to zmenšíte jenom o trošku, necháte třeba stejný obal, ale v tom obalu bude více prostoru, klasicky třeba chipsy, tak to ti zákazníci nejdřív ani nezjistí, no a nebo můžete snížit kvalitu, což na první pohled taky nepůjde úplně jednoduše zjistit. Snížování kvality se může projevit třeba i ve zlatých a stříbrných mincích. V historii, když se platilo zlatem a stříbrem, tak panovníci, když potřebovali více těch mincí v úvozovkách natisknout, no tak prostě to zlato nebo stříbro zředili, přimíchali tam nějaký jiný kov a tím pádem mohli těch mincí udělat víc. To je teda další grafika od Anila, já se k těm dalším grafikám dostanu zase v následujících videích. Teď se ale můžeme podívat na jeden tweet, který krásně vysvětluje, co je to teprůd protože Taproot je nová technologie v Bitcoinu, která, když se na to podíváme, tak vejde v platnost za zhruba 11 dní za 1598 bitcoinových bloků, to je přesnější údaj, protože tady se to všechno počítá na bloky v Bitcoinu. No a Taproot byl vždycky docela těžký na vysvětlení. Je to docela technické téma a tady tenhle ten jeden tweet to hezky vysvětluje. Je to teda upgrade bitcoinového protokolu, který umožní těm jednotlivým peněženkám, které používají bitcoin, vytvořit nový typ adresy, nový typ bitcoinové adresy, která může být použitá na všechny možné věci. Může to být normální platba z jedné adresy na druhou, a nebo to může být něco více sofistikovaného, jako je třeba použití Lightning Networku, že si uzamknete bitcoiny na Lightningový kanál, nebo to může být nějaký Multisig a podobné věci. To znamená, tohle doteď nebylo možné a teď pomocí Taprootu to bude v mnoha případech ta transakce nerozeznatelná. Takže vy nepoznáte, co za typ transakce to mohlo být. Což může posílit nějakou tu pseudo-anonymitu v Bitcoinu. Teď budou mít ty analytické firmy, které se koukají na pohyb v blockchainu, složitější rozpoznat, co za transakci to vlastně bylo. Jestli jste si poslali peníze právě na Lightning, nebo to byla normální transakce, nebo nějaká složitější transakce. Nebude to s Teprutem tak jednoduché a do budoucna ten Teprut bude umožňovat další a další věci. Takže tady to máte úplně v jednoduchosti vysvětlené. Taproot umožní nový typ adres, pomocí kterého budete moct posílat bitcoiny, aniž byste odhalili, co za konkrétní transakci to vlastně bylo, k čemu ty bitcoiny byly určeny a jak říkám, teprů se aktivuje zhruba za 11 dní v rámci toho bitcoinového protokolu a potom bude na jednotlivých službách, na jednotlivých peněženkách, hardwareových, softwarových a případně na burzách, aby to u sebe aktivovali, aby to vlastně implementovali a abyste to vy jako koncoví uživatelé mohli používat. Takže to je Teprůt, já se k němu určitě dostanu ve chvíli, kdy bude aktivován. Ale je to dobrý krok směrem k tomu, aby vás nemohl přes Bitcoin každý špehovat a zároveň bude umožňovat potom další vylepšení právě na Bitcoinu. Když se ale potom posuneme dál, tak tady máme další zajímavou informaci. Máme tady starostu Miami, který se rozhodl, že příští rok bude veškerou svou výplatu, veškerý svůj plat dostávat ze 100% v Bitcoinu. Což je zase docela zajímavý krok směrem k nějaké adopci bitcoinu a hlavně k tomu, abyste viděli, že politik na relativně vysoké úrovni Miami není úplně největší město v Americe, ale zase není ani extra zanedbatelné, takže i politik, který řídí toto město, se může rozhodnout, že si 100% vezme v bitcoinu a tím pádem tak trošku legitimizuje právě bitcoin. A je to taky pro něj, ale i pro bitcoin super reklama. Jak on to bude dělat? Já si úplně nemyslím, že budou mít možnost ze státní kasy posílat přímo bitcoin. On to nejspíš bude dělat přes aplikaci Strike, která v Americe umožňuje, že řeknete zaměstnavateli, hele, tady na tenhle ten účet mi posílej normálně výplatu třeba v dolarech a ona to automaticky převede právě na bitcoin a vy už v podstatě dostanete právě bitcoiny. Takže tohle je jenom zase zajímavá zpráva. Miami se stává takovým bitcoinovým městem. Letos tam byla ta největší bitcoinová konference, bude tam i příští rok. No a právě starosta Miami vypadá, že je opravdu velký bitcoinový fanoušek. Potom ale když se posuneme dále, tak zůstaneme v Americe, ale dostaneme se ke Coinbase a poměrně velké novince. Ono se to nemusí zdát jako něco důležitého, ale když to domyslíte do důsledků, tak to vlastně dost zásadní může být. Coinbase totiž včera ohlásilo, že si budete moct půjčovat dolary, klasicky fiat peníze, zástavou za bitcoin. A že si teda budete moct půjčit až milion dolarů, právě když tam dáte dostatek bitcoinu. Což už některé služby dělají, dělá to Celsius Network, Nexo a další podobné společnosti, ale Coinbase je v podstatě největší burza a zároveň je veřejně obchodovaná na americkém akciovém trhu. To znamená, je to opravdu velký hráč, který je pod velkým drobnohledem, musí splňovat opravdu všechny možné regulace, no a i přesto spustil tuto službu. Navíc Coinbase využívá přes 100 milionů uživatelů ze celého světa, ze všech možných zemí. Tady potom k tomu máme nějaké detailnější informace, může to být teda maximálně milion dolarů a začíná to na 8% ten úrok, za který si budete moct půjčit. To není úplně extra nízký úrok, ale na druhou stranu vy si budete moct půjčit bez toho, abyste museli dokládat nějaké své příjmy, abyste museli být dostatečně věrohodní a mít dostatečně vysoký plat. Vy tam prostě dáte své bitcoiny, které jste si mohli koupit už kdysi za nějaké lepší peníze a teď jich máte dost. Oni vám půjčí a vy, jakmile to splatíte, tak dostanete bitcoiny zase zpátky. Tím pádem vám nehrozí, že byste mohli úplně zbankrotovat, protože když vy přestanete splácet, tak Coinbase si prostě nechá ty bitcoiny a vy ty dolary nebudete muset všechny splatit, prostě oni si nechají bitcoiny a je to vyřešené. A zároveň vy nebudete muset ty své kryptoměny, v současné době jenom bitcoin, nebudete ho muset prodávat a tím pádem ho danit a až potom ty peníze na něco využít, vy si budete moct vzít půjčku tu půjčku, respektive ty úroky z ní si budete moct ještě odečíst z daní a potom si nechat všechny bitcoiny, nikdy jste je nemuseli prodat, teoreticky vám třeba ještě narostly na hodnotě a vy si je potom můžete veselé poslat zpátky do trezoru a dál je hodlovat. Takže tohle je zajímavá služba, 8% není nejmíň, ale máte to u obrovské společnosti, která splňuje všechny možné regulace, je obchodovaná v Americe a máte tam v podstatě jistotu, že vám nic velkého nehrozí. Samozřejmě úplně všechny detaily tady ještě nejsou zveřejněné, já se na to budu ještě dále dívat, ale je to zajímavá novinka. Ne, že bych to aktuálně sám využil, ale jsem rád, že s něčím takovým právě i Coinbase přichází. To už je teda ale jinak z tohoto videa všechno, já doufám, že se vám líbilo, jinak ještě připomínám, že dneska máte poslední den, kdy si můžete zasoutěžit o bitcoinovou knížku, koukněte se případně na včerejší video, pod které můžete napsat soutěžní komentář, No a zároveň je dneska poslední den, kdy si můžete objednat můj bitcoinový merch, abyste měli garanci, že vám dorazí do Vánoc. Takže se podívejte na hodlshop.cz, odkaz máte v popisku tohoto videa, vyberte si tam nějaké oblečení, které se vám líbí, objednejte ho a do Vánoc ho budete mít doma. To už je jinak ale opravdu všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mu jako vždy dejte like a odebírejte tento kanál, ať vám neuniknou žádné další novinky, soutěže a návody ze světa Bitcoinu, no a já se na vás budu těšit zase příště.